Ahoj, zdravím vás u mého dalšího videoblogu, který se bude, jak jsem slíbila, zabývat plastickými operacemi. Dnes budu mluvit konkrétně o plastice nosu, protože to je operace, kterou jsem v rámci mé feminizace podstoupila jako první. Osobně si myslím, že tato operace pro feminizaci obličejí vůbec není nutná, a to hlavně proto, protože spousta holek má kolikrát větší nos než kluci. Je to například ta Polívková herečka nebo ta herečka, co hraje v comebacku, Kai. Babčáková, přesně tak. Tak ty třeba nemají vůbec nějaký extra malý nebo hezký nos a přitom vypadají žensky. Takže myslím si, že pro feminizaci obličejí toto není nutná operace. Já jsem na tu operaci šla z jediného důvodu, a to bylo proto, že když jsem dělala Thai box, tak jsem si 3krát zlámala nos, jak vidíte tady na této fotce. Tak. A proto jsem se rozhodla jít do plastiky nosu jako první. Osobně si myslím, že pokud chcete podstoupit plastiku nosu a vůbec nezáleží na tom, jestli se jedná o feminizaci obličeje nebo prostě jenom chcete jiný nos, stačí to bohatě řešit v České republice. Myslím si, že čeští chirurgové, co se týče základních plastik, jako jsou prsa, nos, brada, po případě to čelo, což už je specializovaný chirurg, ale v podstatě toto jsou operace, které zvládnou čeští chirurgové velice dobře, protože na to chodí hodně lidí. Opravdu jako plastika nosu není nic speciálního. Rozdíl je to, že v Česku vás taková plastika vyjde od 30 do 50 tisíc, kdežto v zahraničí vás taková operace může stát třeba 100 až 150 tisíc klidně. Například facial team, tam to vychází snad na 3000 eur, jestli se nepletu, nebo tak nějak. Ten chat, který mě dělal vaginoplastiku, tak tam to stojí přes 150 tisíc thajských bátů, takže krát 0,7, tak to budu se pohybovat zase kolem 100 tisíc. Takže myslím si, že co se týče tady této operace, vůbec to není nutné postupovat zahraničí. Takže a teď k samotné operaci. V podstatě v nemocnici jsem byla jenom 2 dny. Ve středu jsem nastoupila na operaci, ráno jsem došla do kliniky a na operaci jsem šla už někdy dopoledne, s tím, že jsem se zbudila ještě ten den odpoledne a nechali si mě tam do následujícího rána a dopoledne už jsem šla domů. Bylo to docela psychocesta, pamatuju si, že tehdy pro mě jel kamarád a on řídil jakoby moje auto. Mně se v tom autě udělalo strašně špatně, ale já jsem byla úplně ještě mimo z té narkózy, mimo z té bolesti, protože docela hodně to bolí. Navíc máte v nose takovou tu tamponádu, jak se říká, že vlastně máte vycpaný kompletně nos tamponkama a nemůžete vůbec dýchat nosem. To je nemyslitelné ty první dny. Musíte dýchat pusou, takže jsem byla úplně mimo, ale jak jsme jeli tím autem, tak se mě udělalo strašně špatně, takže mě musel zastavit a já jsem to nakonec musela dojít pěšky až domů, protože jsem nebyla schopná vůbec v tom autě vydržet. Já jsem zkusila nasednout a hned se mě udělalo špatně. Ale to je individuální, to je jenom jakoby, že to je náročné, jako kdyby si vás nechali v nemocnici o den díl, tak bych rozhodně zrovna tímto neopovrhla, a to v případě jakékoliv operace. Nicméně, jak už jsem teda říkala, máte tu tamponádu po té operaci. To je poměrně zásadní věc, protože se hrozně těšíte, až vám ty tamponky vyndají. Je to strašně nepříjemné poměrně, ono to nebolí nějak moc, ale je to strašně nepříjemné. A poté, co vám ty tampony vyndají, tak přijde ohromná úleva. Takže tu tamponádu mi vyndávali po 3 dnech v pátek, nebo v pondělí. Přiznám se, že teď si ho přesně nepamatuji, jestli to byl pátek nebo pondělí. Ono to je variabilní, záleží, kde vám tu operaci dělají. V podstatě už to bylo taky 2 roky, co jsem na té operaci byla. To se strašně těšíte, až se toho zbavíte. Bývá to 3 až 5 dní rozmezí. A potom následně vám tam máte takovou sádru. Já bych vám chtěla ukázat obrázek, vypadá to asi takto. Každopádně po té, co mi to sundali, a to už teda trvalo tak 10 až 14 dní, je to takový nepříjemný pocit, hrozně máte strach, že třeba se do toho nosu bouchnete nebo cokoliv. Ten nos je, když se třeba takto já teďka dotknu špičky nosu, tak je to úplně v pohodě, je to přirozené, člověk cítí, že se dotkne, cítí žádovost nebo tak. Ale po té operaci je ten nos extrémně hypersenzitivní. To když se vás někdo takto dotkne, tak člověk má prostě z toho hrůzu, aby ho někdo neťukl cokoliv. Takže jsem se hrozně vyhýbala objektům, abych se vůbec z něčeho nebouchla nebo tak něco. A zároveň teda nedovedu si představit, že bych s tím šla do společnosti, protože skutečně máte úplně převázaný obličej. Navíc se dělají některým lidem otoky. To musím teda zaklepat na dřevo,
že mně se naštěstí nedělají moc otoky, jakoby ani po plastice brady, ani po plastice nosu jsem neměla moc otoky, uvidíme teda, jaké to bude po plastice čela, ale ty otoky, ty se mě tak moc nedělají, takže ty jsem neměla, ale jsou lidi, co jsou strašně oteklí, takže to je variabilní a bývá to asi tak těch 14 dní. Poté mě to, jak vám to sundají, tak už jsem měla jenom nos takto přelepený pásečkou, což vidíte na této fotce. A to jsem už teda konečně já a to už ten nos tak strašně nebyl, ale furt je to takové nepříjemné, takové hodně citlivé a myslím si, že do takového normálu se mě ten nos dostal snad, jestli si to správně vzpomínám, asi po 2 měsících. Nicméně aktivně jsem začala žít hned, jakmile mě sundali tu sádru. V podstatě jsem začala pozvolna nějaký pohyb, aspoň chůze, procházky, pak navíc cvičení a tak podobně. Takže jakoby, jak vám sundají tu sádru, už se dá aktivně nastoupit do života. Takže suma sumárum. A když bych shrnula plastiku nosu, co se bolestivosti týče, bolí to, tak jako z mých zkušeností, co jsem zažila, je to taková ta 6 z 10 asi bolest. Tady vám přišel kamarád, mimochodem musím přerušit. Pojď, zaříku. Tak, kde jsem skončila. Takže co se týče té ceny, tak to vyjde asi dráž než ta brada, ale zase je to levnější než prsa. A co se týče nějaké neschopenky, tak zhruba do 14 dní člověk jakoby asi se do té práce nedostane, potom může normálně nastoupit. Výsledek, já mám z té operace radost, i když nevím, jestli to jde tady vidět, když tak není ten nos 100% rovný, i když mě to bylo řečeno, jak jste viděli tu předchozí fotku, tak už mě doktor řekl na začátku, že mě ten nos vždycky půjde doprava, jak jsem to měla odbočené. Navíc, jakoby, když se podíváte takto, je důležité dívat se na svůj obličej, jak je, tak mě jde v podstatě trošku tady, mě to jde rovně, ale mě jde ten obličej tak a tak. V podstatě to dělá takovýto jakoby esíčko. Takže nemám ho 100% rovný ten nos, ale to asi nevadí. Ono, ta plastika nemusí být vždycky 100%, a když se podíváte na internet, jak vypadají plastiky nosu, kolikrát jsou krásné, dokonalé nosíčky, tak nemusí to tak vždycky dopadnout, jo? A to neznamená, že se ta plastika nepovedla, a o tom určitě budu mluvit i dál. Ono, každý člověk má limity a plastická operace, žijeme v době, kdy chirurgové dokáží hodně, ale plastická operace nedovede zázraky a vždycky se musí pracovat s tím vlastně, z čeho se vychází. Takže není možné třeba ze širokého obličeje udělat extrémně úzký, protože by na něho třeba musela sedět kůže. Není možné třeba v případě mého nosu, který jde doprava, udělat úplně to 100% rovný a podobně, jo. Nebo nikdy nebudu mít úplně třeba uzoušká ramena a také věci. Takže to zde je to, na co je třeba vzít vždycky v potaz, a když na tu operaci jdu, tak vědět, že to nemusí být úplně podle toho ideálu, ale já jsem s tou operací jakoby spokojená s tím výsledkem. Lidi si toho na první pohled nevšimnou, já jsem na to teď upozornila, ale mám z toho fakt radost. Takže toto je asi k plastice nosu. Příště budu mluvit o vlasových transplantacích, které byly následující operací, co jsem podstoupila, a budu se s váma těšit na viděnou. Pa, pa!